Takže ahoj, já jsem Kapr a vítám vás u mého dnešního videa. A dneska jsem tady v normálním survival světě, ale něco je tady divný. Ano, mám 5 srdíček. Tohle je série o tom, že je to prostě survival, ale budu tady mít jenom 5 srdíček. Tenhle mod se jmenuje 5 Hertz mod, stáhl jsem ho přes Modmaster for Minecraft a skopíroval do počítače, protože na počítač tohle z toho nejde. A hned jak jsem vygeneroval svět, našel jsem tady tohleto, což je jakoby rozbitá vesnice a je celkem velká, takže je to dobrý, nice. A tady je takovej dům. To vypadá neobvykle. No, hele, tady jsou knihovny, tady je tohleto. Halo. Knihovny pak se budou hodit na enchant, ale bohužel je to tady tak vygenerovaný, že tady nejsou prostě... Aha, dobře. Je to tak vygenerovaný, že tady nejsou česky, což mě celkem štve. A docházíme jídlo. Ale já jsem tady někde viděl prase. A taky jsou... Jo, tam je prase. Ale nejdřív si asi natěžím základní suroviny, což je tamhle ten strom. A kachna tady je. A hlína tady pak je nějaká, tak můžu zkusit ještě hlínu. A tady ale nejdřív udělám tohleto. Jo, a mám teda tady texture pack, PVPčkový, který jsem byl línej vypnout. Takže bude tady texture pack, zvykněte si na to. Zatím teda to ještě nevypadá moc těžký, ale potom v noci, až přijdou mobové, tak to těžký bude, výborně. Tak. Já budu dělat takhle, ať neříkáte, že čítuju. A... Hele, kytky. Mám 2 kytičky, juchu. A první, co asi chci, je krafták. Tak, mám crafting table. Dobře, kde ho dám? Tady budu mít takovou jakoby baseku, ok? Tak, tady. Hej, funguj, halo. No tak... Dobře, bum, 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 wooden sword, wooden axe a došly mi klacky a dřevo. Bude zas tohleto ještě, dobře. Už nemám vůbec nic, ale můžu zabít prase, takže budu mít za chvilku něco. A pak si musím co nejrychleji natěžit kameny. To prase přede mnou utíká. Na, prasátko, na, tady máš kytičku, dostaneš tak radši ne. Hej. Vážně. Dobře. Mám zatím základní nástroje a... Hele, strom. To je neobvyklé v této krajině. A tady tyhle hory se mi líbějí. Co je to za nebe, sakra? To se mi nelíbí. A! Hej. K kampu do tamhle jsou nějaký kameny. Tak já si natěžím rychle kameny. Bum. Bum, bum. Tady bude od teďka můj důl. Proč se nedotěžil ten kámen? To je trochu problém. Mně už za chvilku dojde Hunger Bart a ubere mi to do půlky srdíčka. Takže musím hodně rychle natěžit ty kameny. Už mám na ten na pec? Nemám. Jeden kámen, no tak, seber se někde. No výborně, mám jich 10. Můžu si vytvořit pec? Moment, já nemám uhlí. Moment, ale ono tady někde bylo, že jo? Tady někde jsem viděl uhlí. Tak, teda... Jo, a každopádně tamhle v tom kostele mám pocit, že je nějaký takovej ten tvořič lektvaru. Napište mi, prosím, jak se s tím zachází do komentářů. Mně se to totiž nelíbí a nefunguje mi to. Co chci? Tady, pec. Furnace. Tak. Mám furnejsku, tam si sem tohle zatím. Moment, tak já zatopím nějakým dřevíčkem tady, ať neumřu na to, na Hunger Bart. Mezitím zabiju další prasu. Tak. Ne, už mě to hejtuje. To jakože víc mi to nedá damage. Mě by zajímalo, jestli mě to jakože bude zabíjet. Jestli mě to jako zabije, anebo vůbec ne. Protože já nevím, kolik mi to nechá srdíček.
No tak rychle, že už je tady maso. Tak dobře, já se najím takhle. Dám tady rychle tohleto. Vytvořím si nějaký dřevíčko. A seřadím si inventář, už je na to asi čas. Tak já budu takat. Ne. Ne, už zase. Tak, tak. A nějaký dřevíčko takhle. Výborně, mám zase dřevo, takže výborně. Co je to za dveře? Mám, aha, jo, moment, tak co si z toho vykraftím? Asi čestku bych mohl mít nějakou. Výborně, mám další masíčko. Můžu sprintovat, juchu, ale nedobíjí mi to hunger, takže musím se najíst, abych případně potom, až bude noc, měl tak něco, nějaký ty srdíčka. A já se tady půjdu kolem podívat, kde jsou nějaký zvířata, ať už mám nějaký to jídlo zase, ať mám taky zásoby trochu. Co je tady nahoře? Tady jsou ovce! Juchu. A tady taky je ovce. Pojď, no tak, dám tě, dám tě. No, výborně. Super, tak tady je ovce. A kachna. Tak, ok. Další kachna. Super, mám, jsem na jedinej, můžu sprintovat, výborně. A prasata tady jsou ještě, výborně. Aha, no dobrá. Jedno malý prase, tak to nechám vyrůst a tady mám takhle jedno velký prase. Dobře, hele, další prase. Tady je prasa, tohle je dobrá louka, úrodná. To je výborný, tak to budu mít chvilku taky nějaký jídlo. Dobře. Hele, kachna, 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 výborně. Já už natáčím celkem dlouho, tak já teďka střihnu ten lov. No tak teda, jsem tady zase zpátky u svých věcí, pomalu už přichází noc, takže já si tady vezmu svý nástroje profesionální. Tady si vezmu tohleto, tohle tady můžu nechat asi. Jo, mám vejce nějaký teda, tady mi došlo trochu dřevo, tak já ho sem vrátím. Moment, já jsem tam nechal to jídlo, že jo? Tak. A teda mám spoustu jídla, dám si ho takhle. Nahoru si dám všechno to jídlo. A mám nějakou kůži z krav? Ne, pavouk, pavouk, sakra. Tak, dobře. Zabil jsem ho, ale asi není úplně dobrý tady sedět bez toho. Nevím, proč jsem řekl sedět, když nesedím. Tak. Já si pak trochu teda ještě... Já si tady to trochu ještě vezmu a utvořím si to trochu jinak. Tady nahoře budu mít všechno maso. Tady dole bloky takhle. Není tady náhodou pavouk? Dobře. Moment, ne, já... Jo, hele, mám jídlo, super. Tak já si ho sem dám k jídlu. Tady budu mít suroviny ze zvířat, tady bloky. Tak. A kytičky... Ty si nechám taky tady. Hele, ještě jedno prase tady vidím. Tak já ho rychle tady killnu, ať mám jídlo. A creeper, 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 creeper. Tak na creepera ještě teda si nedovolím. A on předpokládám, že na mě, ale ano. Takže ho rychle... Dobře, tak jsem teda umřel. Tak naštěstí teda to není hardcore. Nebo teda já jsem popravdě ani nepřišel na to, jak tady u mě v téhle verzi Minecraftu nastavit hardcore. A tady jsem vybuchnul a všechny věci ztratil tady, takže asi... Moment, kde jsou moje ostatní věci? Hele, oni letěli až tamhle. O, tak. Já si ještě teda seřadím znova inventář. Tak, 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 tak. Dobře, nějaký to maso si vezmu. Tohle upeču zase, dám si sem dva bloky, maso, tak. A já myslím, že tady bych tenhle díl ukončil, takže, abych to shrnul, máme teda nějaký základní věci, pět srdíček kompletních a tady je teda nějaký prostě věci, které by se mohly hodit na něco.
Já si tady rychle vyberu maso. A tak budu se těšit u dalšího dílu a ahoj! Jo, a dejte sem 8 lajků na další díl, takže ahoj!